Takže čus lidi, já jsem Škoby, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme tady v takovém provizorním studiu s Peťasem. Čus. Sorry, kámo, jsem to musel líknout. A zahrajem si, jak se jmenuje, More and Less? More Less nebo Higher Lover, to je jedno. Yes, deska se mě o to, že vám to prostě hodí takhle dva meče do sebe, že jo? Někteří z vás to znají z Tinderu a... Super like. Musíte tipovat, nebo spíš... Je to jako vědomostní, no, ale... No typovat, vole, to... Ne, právě, to my to víme, my víme všechno, takže my se nespleteme ani jednou. No, dobrý, asi jsme to vysvětlili. Asi jsme vysvětlili všechno. Já jsem, jako to pochopíte, že jo, doufám. Jestli jsme něco to vysvětlili, já teď nevím, co jsem říkal. A dobrý, jdem na to, hej, tak máme tady prostě, co si myslíš? Hele, já si myslím, že Diamond Minecart je, kámo, prostě legenda YouTube a myslím, že bude prostě víc. Já si taky myslím, že víc, kámo. Tak daj more. Já musím, kámo, tu myši dát sem. My to tady máme takový, abych vám to rád ukázal. Hodně provizorní. To se všechno doladí. Ty ne! To ne, ne, kámo. Hned první. Kámo, teď to je Diamond Mark, Diamond Minecart. Já bych rád řekl, Petře, vystřihni to, ale vím, že to neudělá. Ne, neudělá. Ne. To jsem měl zlato. Lele Pons, tak to znám, ale bude mít méně než tady. Asi taky myslím, ale... Určitě, protože Lele Pons nemá ani víc než Logan. To bude mít víc, podle mě. Kámo, to bude mít víc, protože to je zase prostě... očička. Yes. Cože? 30. Jeffree Star. Kámo, podle mě... Podle mě míň. Ono je strašný problém, že ty čísla jsou tak velký, že my je prostě nevnímáme přirozeně, že jo? Proto by to je prostě jako random číslo, když to kdyby to bylo v řádech milionů nebo 100 tisíců, tak jak prostě tu scénu tak nějak znáš, jak jsme malí, tak je to prostě takový přirozenější a dá se to líp odhadovat, ale tím, že prostě u nich, ty vlastně, ty vidíš 32 milionů, ale ty vlastně nevíš, jestli je to hodně nebo málo, protože u nás je to samozřejmě hodně. Ale u nás je to ultra moc. U nich to může být třeba jako... Střední třída, nebo málo dokonce, jo? Střední, málo ne, málo určitě ne, jo. To zase ne, ale... Když to srovnáš třeba s tím PewDiePiem, jo? No to jo, to jako rozhodně. Číslo, co má PewDiePie, je pro nás jako nepředstavitelný. Vesmír, kámo, kolik je v Česku lidí? 10 milionů? Kámo. A on má no, teď... 11 násobek toho? Já bych sem nerad jako zatahoval politický věci, jo, ale teď vlastně díky tomu, co se děje vlastně na Ukrajině. Jo, teď je tady trošku víc lidí, jo. Ale to, jakože oni to fakt, teď to říkal, já jsem. Když jsem sem jel, tak to říkali v rádiu, kámo, že prostě Česká republika trhne rekord jakože za celou svoji existenci s počtem obyvatelů díky těm. Ty krá. Tak to ale já si myslím, že ale já nevím, co to je, ale já si myslím, já taky, kámo. Jo, no, tak to bylo. Půlku. Kámo, kolik no, tam, víc, já si to nepamatuju, kámo. 30 něco, no. Jo. Ty vole. No kdybychom šli na jinou platformu, ale na YouTube, tak asi bude mít víc. Já si myslím, že to bude mín, kámo. Tady bude mít mín, tady bude mít mín. O, oh, hodně oh, míň. Somo guys mají víc. Jo, ty mají víc, to jsou borci. Ty kráso. Vidíš to? Jo. Já si myslím, že to je víc, kámo. To bude úplně stejně, normálně ti říkám. To bude úplně stejně. Tak dáme si kamenušky papíra a budu zavítat ty za míň. Ne, já nechci být za míň. Nechci být tam, takže si myslím, že to je tak, víc. Tak dej víc. Tak dáme víc. Kámo, viděl jsi to? Ani no, jsem, kámo, nestihl. 900 tisíc tam bylo? Já nevím, kolik to mělo, to myslím, že 900. Benji, tak to bude mít víc už jenom protože to je úplně, kámo... Co? 13.8. Hej, já si myslím, že si musím dát jiný game mod, kámo. Dáme jiný mod, dobrý. Kámo, dáme... Dej social media. To je rich people, kámo. Tak dej rich people, Byl to dobrý nápad. Kámo, ten člověk musí mít míň. Entrepreneur. Kámo, investor. Je to jenom investor. No, jako, jenom investor. Je takový, jako můžeš, o někom můžeš říct, že to je jenom investor, protože prostě může být jako... Moderátor a herec, bude mít víc než tady investor. Tyve, to asi. Entrepreneur. Já si myslím, že tenhle bude mít víc. Vůbec. My víme všechno, takže my se nespleteme ani jednou. Vůbec. Fakt kámo. Kámo. Tak tohle je takový teď zavádějící. A vy to mi říkali, že to bude prostě. Myslím, ani. Ne. Myslím si jisté, já nevím. Hej, tak to musíme. Tak buď tak tady. Tak to blurni prostě. Tento. A hej, ty jsme tam dole dvojitý, bo? Ne, zvětý byl. Já nevím, kámo. Já si myslím, že ne. Buď člověk nalevo, anebo Harry Potter. Prostě.
Harry Potter to by musel být Polák, jo. No, aby měl dvojitý bod. Ale já myslím, že Harry Potter já má víc. Doufám, že má víc, kámo. Jako víc mu to přijde. Kámo, kámo, Britney Spears nebo Radcliffe, kámo. Já si myslím, že Britney Spears. Já nevím. Já nevím teda, jak na tom je teď. No, tam měla teď ty fighty s tím tátou, vole. Jo, jo. Les. Myslíš, že mý? Za mě les, nevím. Kámo, je to Britney Spears, a co ty vole, on je Harry Potter. A odkud ti ho znáš, jo? Z Harry Potter. No a to je jeho celá kariéra v podstatě, no, jo. Dobrý, měl nějaký vedlejší role, měli teda víc, ale prostě jeho hlavní mění bude asi z tohohle, nebo... No, no zase tenhle. Kámo, prostě kámo, mý, kámo, se mý. Vypni to. Čus, Game of Thrones, teď vybírám. Kámo, teď povládej to ty, já už kámo... nechci. Dobrý, rák menší. Francie je větší. No, počkej. No, nevíme, jak je... Jo, větší, vole. No, bylo to takový, kámo, jen... Moroko. Menší? Moroko, já nevím. Kámo. Já nevím, kde je. Menší? Já víš, tohle je, kámo, hodně typovací, prostě. Favorit. Španělsko větší. Taky si to nesmím. Ale... Oj. Nevím, co to je. Obě to úplně stejný. To jsou člověk Guinnessovy ostrovy, jestli to existuje. Já si myslím, že to je menší, kámo. To je jako guinea pig, jako morče. No vidíš, malinký. Venezuela větší. Nepal. Nepal, kámo. Nepal. To je menší. Nemůže to mít milion, kámo. Malajsia, to by mohlo být větší. Já si úplně vybavuju tu mapu, kámo, úplně přemýšlím, kde ta Malajzie je. Já si myslím, že to bude větší, kámo. 147 km čtverečních není tak moc. No není. Kolik má Česko třeba? 120? To má. Ne, kámo. Česko má nějakých... 28. Ne, kámo, já to ne. No, hele. Já to je větší, kam. Buď to je prostě má Malajzie třeba 20 tisíc. Máme 7, nejvíc za tím, co máme. Jo, to je nejvíc, co máme za všeho. Kámo, prostě Malajzie je buď nějaký hovno, nebo buď to má 20 tisíc, kámo, anebo to prostě já vím, co je Malajzie, ale nevím, jak je kámo. Kámo, mají majestátní vlajku. Tak nej větší. Ale... Ty vole, dobrý. Oman. Oman. Oh man. Mín, kámo, nebo víc? Já nevím, kde. Já bych se šel za to bavit. Babi? Prý ne. Kámo. To mě bolí hlava. Já už chci prostě dát tu zlatou, kámo. A to ještě musím natočit video k tobě. Já nevím, ne. Menší. Kámo, tak kámo, prostě kámo, omen, oh to připadá mi to velký, nevím, ne, klikni, já nebudu koukat. Kolik? Bylo to od 21 tisíc. Ty, Panama. Kotě svítí, ne, počkejte, kotě svítí jako Panama, do září, Panama. Něco taky, ano. Podblíž ukážu ti svoje srdce, podblíž ukážu ti svoje tělo. Nemůžu. Kámo, hrajeme hru. Jo, super. To tam není takový na tlačítko. Jo, super. Panama, já nevím, kde je Panama, kámo. Víš, kde je Panama? Ne. Je to větší? Je to větší. Panama, nevím. Panama zní hustě, ale nebo je větší. Ne! Ne, dej se na sebe, nekrychej na mě. No! Kámo, proč je furt bronzová? Protože 9, a ne 10. A to zlatou máš jako o 30, o 20? O 20. To nedáme, kámo. Media manažer. Industriální. Míň. Já nevím, kámo, už jsem z toho zmatený. Ty vole! Domácí pomoc versus management consultant, kámo, to je prostě jasný. Marketing manager. Kámo, co to piješ? Bomba mi se prostě. Marketing manager bude míň, kámo. Ne, víc. Co si myslíš? Přemýšlím.
Kámo, mě třeba o 100. Ale byl jsem si jistý, já jsem si byl si jistý. Lejka, ne, bude mi míň, to je jako prodavač těch. Což je smutný. Ale má růst. Vzdělávatoři. Jako učitele, jo, nebo co? No asi jo. Jako ve školce. Asi jo, bude míň. Teď to bude míň. Notář. Notáři budou jim, víc. Ty mají jak svině. Kolik tam bylo? Míň. Neměl 5. Sekretářka. Míň, kámo. Kámo, jak, záleží, kde zase? No záleží, co ta sekretářka všechno dělá. No buď, kámo, tak teď si řekni, sekretářka ve škole nebo sekretářka... No ale taky, že jo, ta sekretářka je prostě jakoby v podstatě pravá ruka někoho, že jo. A teď je otázka, co ten někdo po ní všechno chce za práci, že jo. Skoro všechno. Že někdo má prostě easy sekretářku a někdo má tu sekretářku jako horší, že jo. Někdo jde takových extrémů, ale se válí celý den pod stolem, že jo, to je prostě... Did you get the joke? Mě to nedošlo! Já tady přeběžím nad tím, co by mohl mít víc, a potom mi došlo, co jsi říkal, já ježiš. Hele... Míň, kámo. Tak dej míň. Dobrý, uf. Jako... To je asi jakoby ten... Ta pomocní... Asistent toho, že jo? No to je důchodce, jako v důchod... Tak dáme míň. Já nevím, jestli budou mít tyhle, protože musí starat ty starý kámo, s nimi je to zložitý. Já si myslím, že nemíň. Jako 3000 je furt hodně, kámo. To je mega moc. Dobré. Ale to je určitě víc. Že mechatronici jsou jako dobře platí. Tak ty víš, no. No, jako mechatronici jsou prostě mechaniko. No, to jako nebylo toto. Ty vole. Kámo, ale počkej, industrial mechanik. Je prostě člověk, který je na pásový výrobě. To nejenom tam pomáhá, takže to nebude mít. To není nic, jako... Devět zase! To je tý! My jsme neměli ani stříbrnou. Dobrý, já si myslím, že bychom to mohli ukončit. OK, takže díky, že jste seděli na tohle video. Druhý video bude u Koťase na kanále. Doufám, yes, že budeme teď spolu točit častějiš. Ano. A zkusíme se tam dostat teda aspoň na stříbrnou medaili. Myslím, že by se nám to mohlo povíst. Jestli se vám to líbilo, napište to do komentáře. Nezapomeňte na tlačítko lajků. A budeme se těšit u dalšího videa. Čus! Čus!